Čau. Nevím, co jsem ti o tom říkal, ale že chystám Minecraftový turnaj. No, tak jsem udělal brutální pohár, kamaráde. Slova. Oh! Je brutální. Fakt se ti líbí. Jo. Tak tohle, kamaráde, ten opravdový pohár, jo. Tak to vypadá mega dobře. Tady to byla jako sranda, víš, a že... A teď můžu nechat? Když to vyhraješ, tak jo.